Takže zdravím všetkých divákov pri ďalšom skvelom exkluzívnom súboji a dnes tu... říká dopředu skvělou exkluzivní. Presne tak, lebo to bude exkluzívne, takže ideme na to. Dneska tu máme Natural versus Sypač, takže to bude určite veľmi výživné. Na jednej strane tu máme zástupcu steroidového kráľa, absolútnu českú legendu a najlepšieho drepaže na svete Filipa Grznára. Ahoj, čau. A na druhej strane máme 20-ročného českého vikinga a gréckeho poloboha Matiáša Jakeša. Zdravím. Já tě zdravím. Čau, zdravím tě, Filipe. Ja si vás trošku na začiatku otestujem, že či viete dobre artikulovať, či sa viete dobre koncentrovať a pohotovo reagovať. Takže dáme 5 rýchlych rozstrelových otázok najprv pre Filipa a zistíme, aké máš reakcie. Takže poďme na to. Si ready? Jasně. Piko alebo kofeín? Piko. TRT alebo trembolon? TRT. Sex alebo sypání? Sex. Box alebo MMA? MMA. A posledné, vyhrať Mr. Olympia 7-krát za sebou alebo vyhrať titulový zápas v UFC 7-krát za sebou? Vyhrát titulový zápas v UFC 7krát za sebou. OK, super. Jsou lepší prachy, ne ty vole. Ani to hovorí, ale my sme sa v oblaku bavili a že to Kámo, ale jako, veď Mr. Olympia je top strop, to je nejvíc prostě, ale za ty prachy, ty piči, to radši, vole, kdybych, to 100%, jako. No a hlavne vieš zbiť hocikoho, vieš. To je na tom najlepšie. Hele, násilí plodí násilí, jak se říká, na druhou stranu násilí je jedna z nejhezčích věcí, které jsem v životě potkal, vole. Poznal takhle. A veľmi prirodzená, veľmi prirodzená. Vlastně. Tak záleží, jestli k tomu máš tu lásku, nebo jestli k tomu máš tu nenávist, že jo? Když to děláš tu násilí z nenávisti, to je špatný. To je blbý. Jo, to, počkej, jasně. Do všeho bys měl prostě dávat tu frekvenci té lásky, že jo, prostě. Ale tak první věc, na který jsme se shodli, vole. A možno aj posledný. Bože, ne poslední, vole. Dobre, máme tu rozstrel aj pre teba. Hej. Chcel by si žiť do konca života ako vegán, alebo ako Peter Dubec? To je přísný. Dělej. Vegan. Hezky. Dobre, peníze alebo sláva? A sláva. Ty jsi, kámo, ještě mladý kluk, ty vole. Kámo, protože máš dopad na mladý, kámo. Máš dopad, tam jde o ten purpose, víš co, tam nejde o ty materiální věci, protože ty peníze přijde. Všechny se dá do prachy, vole. Okay. A tam nejde o to slávu, o ten dopad, o tu inspiraci pro ty mladý. A teď jenom kontrast. Chtěl jsem být dřív, měl jsem stejný názor jako ty. Dneska jsem to změnil, proto to říkám. Okay, to je všechno, pokračuj. Když tam nemáš to poslání, tak peníze zničí, to je všechno, co chci říct. Okay. To má pravdu zase. Dobre povedal. More alebo hory? Moře, určitě. Maso alebo vajce? Maso. Začať brať steroidy alebo byť závislý na tabaku? Závislý na tabáku. OK. Tak ty píč. Tak jdem na to. Okay. Dobre, tak ja by som začal tebou, Filip, lebo ty sa netajíš tým, že máš bohaté skúsenosti so steroidmi a okrem steroidov samozrejme si celú kariéru používal aj doplnky výživy a si toho názoru, že proteín, BCAčka, glutamín a takéto veci doplňať je absolútny základ pre športovca, čo sa týka aj vitamínov C, B komplex. Stojíš si za tým tvrdením? Jo, určitě, tak minimálně to ulehčí práci a v neposlední řadě to i ulehčí tomu trávení prostě, jo. Protože nevím úplně, jak ty seš na tom, ale prostě za mě žrát denně kilo masa nebo 2 kila masa, to je fakt jako pro to tělo hodně zatěžující, takže radši bych dal 300 gramů masa a zbytek dal třeba v proteinu. Okay. Jo, prostě tak nějaký kompromis. Ale nemůžeš stavit ani na jednom jakoby zvlášť, to je zase pičovina. Expanduj na tom, jak je to pro tělo víc zatěžující, než brát syntetické doplňky. Počkej, co jsou podle té syntetické doplňky? Syntetické doplňky je všechno, co nemá kontext Food Matrixu, to znamená cokoliv není od přírody, cokoliv by poznala tvoje prababička, co nemá komplex bakterií, enzymů, makro a mikroživin. To jo, na druhou stranu syntetický doplněk bereš i protein, glutamin a podobně, který jsou vyrobeny z přirozených potravin. OK. Můžeme se bavit o tom, že protein je syntetický doplněk, furt sice nemá ten Food Matrix, takže nikdy jakoby komplex těch, dejme tomu, enzymů, bakterií, minerálů, makroživin. Jasně. Takže vlastně dejme tomu, že i kdyby se měl ten nejlepší doplněk stravy, který samozřejmě je prostě, když teďka řeknu nejlepší doplněk stravy, představím si možná ten grass-fed syrovatkový protein, že prostě z krav, který se pásly někde jako to, divím prostě, ne to. A dobře, můžeme se bavit, že tady to má reálnej
kontext té potraviny. Většina ale doplňků, co se prostě prodává na Brain Marketu, co se prodává prakticky každým influencerem. Musí být konkrétní, aby víš, Okay. že dejme tomu, když řeknu glutamin nebo BCAčka, furt je to syntetizovaný z přirozeného jídla, rozumíš? Nebo... OK, většina ale není. Většina začíná už normálně s ropným produktem. Většina těch suplementů. Počkej, jak s ropným produktem? Většinou ten základ je už třeba ropa ve většiných případech. Ropa? No jasně. Jak můžeš z ropy, počkej, jak můžeš z ropy vyrobit aminokyselinu? No právě. No to je ten, že to nemá ten food matrix. No ale jasně, ale nemůžeš přece z ropy No. vyrobit organickou, nebo jako nějaká organická složka tam, dejme tomu v ropě je, Okay. ale, nebo teď Dám ti příklad. No, ale jako nemůžeš z ropy vyrobit, vole, glutamin prostě. Ok, dám ti příklad. Kyselina askorbovo. Ale z ropy se vyrábí třeba barviva potravinářský. Ok, dám ti příklad. Ale kyselina ascorbová. Jo, dejme tomu, že třeba B12. vitamin C, jasně. Jo, vitamin C, no, já tvrdím, moje zastánci, takhle, jak je vůbec jakoby uvedu do toho, jak je můj jasně. jakoby pohled na celké suplementy. Já věřím tomu, nebo já prakticky, když jsem to studoval, tak já můžu říct, že vím, nemůžu říct, ale jakoby dobrý. Věřím tomu, že vitamin izolovaně neexistuje. Neexistuje izolovaný vitamin kvůli tomu, že... Naprostý souhlas. Ano, neexistuje izolovaný vitamin, ale i ten suplement, co my suplementujeme, tak není ničím rozdílný než normální farmaceutikum. Proto samozřejmě taky je lepší, když máš plásnu to C, tu kyselinu ascorbovou, třeba s nějakou drtí ze šípku, nebo prostě tak. Vždycky je to lepší potom ten suplement, než když je to samostatně. Viděl jsi kyselinu ascorbovou se srovnáním vitaminem C pod mikroskopem? Jo. Je to úplně něco jiného. Na té frekvenční jasně, nicméně v tom těle to působí de facto stejně. To tělo to... A to víš, jak to můžeš říct, že kyselina ascorbová reálně adresuje deficit vitamínu C? No, kyselinu ascorbovou se léčí kurdě, což je nedostatek vitamínu C. No a teďka, jaký máš důkaz toho, že to není jenom další farmaceutikum, který potlačí určitý symptom, který vyústí k treatování nějakému symptomu, ale to není adresování... Ten důkaz nemám ani já, ani nikdo jiný, ale... Já ho mám, protože ty začneš s něčím a máš tam 12 až kolikrát 22 krokový proces, kde se přidává bělení, přidávají se tam ropné produkty a ta látka jde do styku s těžkýma kovama. Takže ty nemůžeš izolovat jakoby věc, která má food matrix kontext, bakterie, enzymy a XY, když se koukneš na ústřici nebo koukneš se na reálně synergii minerálů, všechno v přírodě je perfektní. Já tě u toho zastavím, samozřejmě to souhlasím, ale záleží na to samozřejmě vybírat si kvalitní doplňky. Jo, když to je doplněk kvalitní, tak tam je to C navázaný na nějakou organickou složku. OK, i když je to navázaný na organickou složku, to, že ten proces přejde přes ropu, přes těžký kovy a přes bělení 22 krokama, tak ale tam jde o to, že jsou i vitamíny C, které jsou vyloženě syntetizované, z aronie, prostě. Dobrý, takže tady už jakoby vybíráš to menší zlo. Ano. No, vybíráš to menší zlo. No jo, ale to musíš, kámo. No, to je stejný, jako když máš růstový hormon, který se v 70. letech syntetizoval z mrtvol a růstový hormon, který dneska synteticky vyrábí. Okay, dobře. Rozumíš? No dobrý, tak tady se bavíme, ale už prostě jakoby o reální... To jsou taky jako dva úplně různý. Jsou to banální věci, ale. Ano. Jsou to banální věci, protože to je jako kdyby jsem ti řekl... Ale ten výsledek je jasný. Ten výsledek je jasný, ne, právě že není, protože já ti snažím pro tu myšlenku toho, že vitamíny se berou jako doplněk stravy, jako doplněk něco, aby si ty doplnil ten deficit, protože dva kořeny problémů, veškerý onemocnění je toxicita a deficit. Ano. Toxicita, což je všechno v nadměrné míře, co do těla nepatří, 100%. A i co do těla patří v nadměrné míře. Můžeme se bavit o tom, já tvrdím, že věci, co do těla patří biologicky, jako mlíko nejlíp zasyro, vajíčka, maso, tak neexistuje jakoby takový množství, samozřejmě jako kdyby si celý den jenom jakoby, prostě já nevím, kdyby si dal samozřejmě, ale ty umřeš na to předávkování tím množstvím, ale ne na to reálně maso. Jo? Já věřím tomu, že když dáváš do těla správné věci, tak neexistuje toxicita. Toxicita existuje jenom u věcí, které nepatří do těla. Tudíž ty reálně, když se určitě. No, takže tudíž toxicita a deficit. Ty bereš doplňky stravy proto, aby si adresoval ten deficit. Což je deficit. Jak se podle tebe projevuje ten deficit? Protože tam tam jenom jde o to, že v momentě, když máš deficit, tak je v ten moment horší než toxicita. Oboje jsou věci, které vedou k nemocem. Určitě, ale deficit je fakt jako horší, věř mi. A
můžeme sociální rakovina. To je čistá toxicita organismu. To je jasně, souhlasím, naprosto. Ale to není jako, že co je horší, Ale dovedeš si představit rakovinu z kyseliny askorbový, z nadměrného užívání. Tam jako neexistuje souvislost ani v těch nejextrémnějších případech. Tady se bavíme už jakoby o věcech, jakoby, která jedna věc způsobí nějakou. To je komplex celého životního stylu. To jasně. Chlapi, trošku do toho zasiahnem. Ty, Matiáš, vlastne tie suplementy, proteín moc neuznávaš. Okay. Podľa teba je v pohode kilo mesa a viac? Proteín řekl, že je v pohodě, ne? Nebo? Ale jako, co se týče proteinu... Syrovátkový protein. Syrovátkový protein. Jako pokud ten člověk má, jakože fakt vůbec se nedostane ke kvalitnímu zdroji bílkovin. Tady se můžeme bavit o tom, že jakoby doplnit to není jakoby špatná věc, ale doplnit to, já nevím, jako třeba jednou týdně, jakože stavit na tom ráni, to už pak na to stavíš. Ne, stavět, pozor, to si, jako to se shodujem, stavět stravu na doplňkách stravy je sebevražda. Okay. Souhlasím, stavět se má na přirozený stravě, jak říkáš, maso, vejce, dejme tomu trošku ořechů, ovoce, zelenina, mléčné výrobky, jo, na tom se budeme točit, to si shodem, ne? Neshodem. Neshodnu se v ořechách, neshodnu se v zelenině. A počkej, pozor, a s těma ořechama se možná i shodneme, protože ořechy jsou, za mě, většina ořechů obsahuje kyanid a další látky, který ta kytka tvoří proto, nebo ten strom tvoří proto, aby je nikdo nežral. To, kdo žere velké množství ořechů, je úplně imbecil, na tom se naprosto shodneme. To, že by občas mohli být, na tom se asi taky shodneme. A zelenina? Nezabijete to, ale že zelenina je špatně... Zelenina je úplně stejný jako ořechy. Jakákoliv rostlina, ořechy jsou ještě horší kvůli tomu, že obsahují větší koncentraci té dané látky, těch antinutričních látek, jak jsi zmínil kyanid, je tam XY, jo. Může to být, já nevím, může to být oxaláty u listové zeleniny, můžou to být fitáty, můžou to být, já nevím, co tam ještě je. Jo. Jde o to, že... Každá kytka se brání prostě s tomu, aby byla sežraná. Přímo. Souhlasím. Kytka neumí utíct jako predátor. To znamená, že obsahuje určité množství antinutričních látek, nejhorší je listová zelenina a ořechy, kvůli tomu, že... Proto vegani jsou idioti. To se shodne. Já se shodnu. Ano, no. Ale dávat jakoby zeleninu a ořechy v jídelníčku je absolutně jakoby net negativ. To je kontraproduktivní. Já pravidelně nedávám ani jedno z toho. Já jím zeleninu kvůli vláknině. Vláknina si myslím, že taky není jakoby zdravý prospěšná. Hele, pozor. Tam budu oponovat v tom, že... Počkej. Na vlákninu jsou závislí bakterie ve střevech. Okay. Ty pozitivní, které by tam měly být. Když jim tu vlákninu nedáš, tak mají problém s tím tam přežít vyloženě. Jo? A je jedno, jestli je to vláknina, vole, z obilnin, vole, z ovoce, ze zelenin. Je to jedno, a nějaká by tam být měla, aby ty bakterie měly co žrát a aby se tam prostě mohly vytvářet ty procesy, jako je tvorba serotoninu a podobné věci. Jo? Ty bakterie jinak jako nebudou žít na mase, rozumíš? A vyloženě. Můžeš přidat ty bakterie normálně organickým způsobem, jako ze syrové stravy. No, teď je otázka, jestli já třeba úplně nedůvěřuji těm doplňkům, kde se ty bakterie vyrábí. To znamená, jakože, že mi tam někdo dá bakterie, které já potřebuji. Dneska je třeba hrozně moderní ta implementace, vole, cizích hoven, vole. Já neříkám o tom někdy? Ne. No má ti dají, vole, do prdele, vole, cizí hovna kvůli probiotikům. Ale znám typky, co to žerou, ty hovna, upřímně. Jako samozřejmě já jsem to taky bohužel slyšel. Ne, jako osobně samozřejmě na internetu jsem to viděl. Ale jak to znám týpky, kteří žerou hovna a vole, aniž by neměli nic společného s bakteriemi. Okay, máme ešte otázku na teba, Filip. Ty si v minulosti spomenul, že mlieko je strašný kepl, že je to bordo. Súhlasíš v tomto, aj keď sa jedná o raw mlieko? Jasně, surový mlíko ne pro každýho, když se třeba dejme tomu krevní skupina 0 a tak dále, nebo prostě, jo, záleží, krevní skupina, já úplně jako to neřeším, ty krevní skupiny úplně tomu jako nepřekládám žádnou důležitost. Já si myslím, že to je irrelevantní taky. Ale, ale to, že čerstvý mlíko obrovská část populace nemůže trávit kvůli laktóze a tak dále, na tom si stojím a to se budu být do krve, protože skutečně, co se týče té laktózy, tak mě třeba to úplně zabíjí a znám spoustu, hele, dejme tomu minimálně 40% populace je na tom stejně, že prostě ta laktóza ti nesedí, neumí tělo strávit a může do určitý míry škodit a způsobovat záněty ve střevech. Tak se k tomu dostanu a zároveň souhlasím a zároveň vyvrátím. To jsem chtěl říct, že to s těma bakteriemi. Ty bakterie
můžeš dodat normálně organicky přes stravu, jako syrový mlíko, syrový vajíčko, syrový maso, protože já netvrdím... Pozor, ale v tom případě musíš se dostat k masu a mlíku, který je naprosto, vole... Furt, OK, to bych se taky dostal. Co se snažím říct, je, ještě jak jsi zmiňoval, že dobrý a špatný bakterie, nevěřím tomu, že existuje dobrý a špatný, myslím si, že všechny jsou dobrý, to je jedna věc. Kámo, ale to je taková salmonella, vole, to ti přijde jako dobrá bakterie. Je to neutrální, ty bakterie tam jsou vždycky pro tebe. To znamená, že já nevěřím Počkej, bakterie, na základě kterých máme nemoci určitě, Okay, tam nejsou pro tebe. No jasně, že jsou. Jak to? Protože detoxikují tvůj vnitřní terén. Já nevěřím na to. Pravdu máš v tom, že vir skutečně zabije člověka, bakterie ne. Vir neexistuje. Já jsem se, když se koukneš do virologie, do toxikologie, tak... Existuje podle tebe atom? Jako částice? Hmoty? Ale jako takhle... Já ji taky neviděl, taky tomu úplně nevěřím, jestli... Ne, ale nevím, já na to nemám názor, takže jestli dobře, existuje, dobře, tak jo, dobře. jestli ne, tak... Ale mýmu životu je to irrelevantní. Já jsem tady jakoby od toho, abych jakoby řekl, máš... Takže říkáš, že neexistuje máš... buňka, který se říká vir. To, že se identifikuje jako vir v medicíně, neznamená, že to je věc, která je infekční zvenku. Koukej, souhlasím s tebou. Koukej, protože profesionálně se tomu říká exozom, to znamená, že to je exozom. To je věc, která jakoby, to je tkaň, která, je to určitá věc, která rozkládá tvoji toxicitu v těle a následně ji detoxikuje. Je to stejné jako paraziti, jako stejné jako bakterie. Ano. V 19. století byl v medicíně, byli dva biologové, byl Anthony Béchamp a byl Louis Pasteur. Pasteur od jména pasteurizace. Znám oba, povídej. A Louis Pasteur samozřejmě to vyhrál, Anthony Béchamp byl zavrhnutý a bylo to germ theory versus terrain theory. To znamená Český vole. Teorie germu, to jako teorie nějaký bakterie. To vlastně ten Louis Pasteur vlastně prosadil do medicíny to, že viry, bakterie a paraziti způsobují onemocnění, specificky jakoby mikroby způsobují onemocnění. Ano. Že věci zvenku způsobují onemocnění. A Anthony Béchamp byl jeho oponent a vlastně říkal, že všechno je to o našem vnitřním terénu, o naší toxicitě a deficitu. A tady ty mikroby, jako exozomy, bakterie a paraziti, rozpouštějí naši vnitřní toxicitu a na základě levelu naší vnitřní toxicity my máme detoxikační symptom. Takže jakákoliv nemoc, ať už je to horečka, ať už je to průjem, ať už je to rakovina, ať už je to jakákoliv nemoc, jakýkoliv utrpení na světě je jenom odpověď tvýho vnitřního terénu. Jaký vstupy máš do tvýho těla. To znamená, že když ty dáváš správný vstupy do tvýho těla, který adresují nízkou toxicitu a velký živiny a ten deficit, to nemusí být jenom strava, to může být i celkově energie, kterou přijmeš od lidí. Může to být taky, může to být i dobrý vztahy, prostě jsou určitě vstup do těla. Energie, co myslím. Ale stop, já s tím částečně souhlasím do té míry, že já teď tady v tenhle momentě nemůžu prokázat ani viry, ani bakterie. V tenhle moment je ta debata jakoby na mrtvém bodě, rozumíš mi? Já ti chápu, no, ale to je ta věc, jakoby. Pojďme se posunout dál, protože tady je to začarovaný kruh asi. Rozumíš? Jasně. Jo? Já budu říkat, že něco existuje, ty, že ne, nikdo jsme to ani jednou neviděli. Pozor, já nemůžu říct, že s tebou nesouhlasím, vole, jo? Okay. Tam jde o to, že prostě v momentě, kdy řekneš, že vir neexistuje, že to je prostě spíš nějaká informace negativní v těle. To neříkám. Ale prostě, že to je reakce tvýho těla. Je to jenom já nemůžu říct, že to není pravda, rozumíš? Jo, to je stejné tak, jak se tě za začátku zeptal na ten atom, vole, to už je jako hluboká filozofie, ty vole. Když jsem se bavil o tom atomu, jako, vole, taky prostě to, že vzniká velká energie, vole, v nejmenší částici, vole, ty piču, jako za mě, ty krávo, nejsem fyzik, ale to jsou věci, které, jo, čili nejsme tady schopni jeden druhému prokázat ani tak, že jo. Jakoby... Rozumíme si. Jakoby jo, je to slovo proti slovo, každopádně já jsem to schopný dokázat, ale ta věc... Počkej, já mám na to podklady, já mám na to 8 hodin. Podklady, kámo, ale tam jde se, hele, to je to, jak se, poslouchej, jo. Tak si vyzkoušej sám. Jenom detail. Jak to, že jeden člověk, tak reálný život je reálně ten důkaz. Jak to, že jeden člověk může celý život jíst syrový maso, syrový mlíko, syrový vajíčka a nedostane absolutně nic, nebude mít žádný symptom, a pak ten člověk, co jí na McDonaldy, pak si dá tady tu stravu, kterou má přísun bakterií, který detoxikují ten vnitřní terén a dostane detoxikační symptom.
koukej, dám ti, Ale vždycky člověk, který bude žrát přirozenou stravu, na tom bude vždycky lepší, než ten, co žere McDonalda. To je bez debat. a já se ti snažím jakoby prodat tu myšlenku, čím to je. Je to kvůli tomu, že vždycky je to toxicita a deficit tvýho vnitřního terénu a ty máš plnou kontrolu nad svým vlastním tělem. Není to žádná věc zvenčí. Základní chyba je v tom, že ty se mi snažíš prodat myšlenku, to nedělej, to Ne, já se ti jako nesnažím, Tak. já se snažím argumentovat, že? tak jasně. A jakoby samozřejmě, když ty nemáš jako argumenty na to, Jo. abys to vyvrátil, tak to je... A my jsme se rozuměli, my se tady jako nehádáme o tom, že já jdu doprava Okay. a ty jdeš doleva, doufám, že nejdeš doleva mimochodem. Okay. Jo, tady o to vůbec nejde, protože jak říkám, za prý, je to mrtvý bod, protože já nemůžu vyvrátit to, ty nemůžu vyvrátit zase opak, jo, čili a na druhou stranu, v konečném výsledku, ať to vezmu mém kolem a kolem, tak já s tebou do určitý míry souhlasím. Já jsem taky neviděl virus. Já taky nevěřím tomu, že to je prostě tak, jak se to říká, prostě, že ty obecní teorie o to, a jsou to teorie, protože, vole, v praxi to může být úplně jinak, protože jsou to tak, se bavíme o tak drobných věcech, které prostě v životě prostě nejsme schopní A dá se to definovat. studovat, ale toxikologii a virologii, dá se to studovat. Hele, dá se to, ale já uznám vir a atom a podobné věci v momentě, kdy budu mít mikroskop a takhle se na to budu koukat. I mikroskop... A uvěřím tomu, že ten mikroskop skutečně je reálný obraz. Rozumíš mi? Okay. Takže jako, no, takže takhle. Jako na to jsou samozřejmě všechno podklady a jako, jak říkáš, že nemůžeme argumentovat, my nemůžeme Hele, argumentovat... teď řeknu jednu zásadní věc, jo. Já jako člověk jsem tady jednou tak dlouho, co ty. Okay. Jo, vzhledem k věku. Okay. A To není argument, ale. ne, to není argument, to je jenom, poslouchej. Jo, to je jenom začátek té jedné krátké věty. Tím pádem vlastně se za ten život zažil spoustu různých teorií, které přišly, otočily se. Já jsem jako malý dítě zažil komunismus, že jo, a další, zažil jsem 90. Rozumíš? Byly tady teorie, které byly jasný. Já jsem zažil, když přišli a řekli, špadát obsahuje obrovské množství železa. Dneska si víš, že to je píčovina. Rozumíš? Takže já dneska jsem extrémně skeptický k jakýmkoliv faktům podaných veřejně. Rozumíš mi? OK, proto ty tady... A v tom se asi rozumíme, ne? Takhle. Rozumíme, tady ty fakty ale nejsou podaný veřejně, to je prostě fakt, který se dá objevit, když chceš jakoby vidět jakoby pravdu. A já to vidím, že tady to je pravda. Počkej vidět pravdu, ne, ty vole. Ale tady to je objektivní fakt. Tady to je objektivní fakt, který se dá studovat virologii a toxikologii. Já bych to definoval jak, je to objektivní názor. Je to objektivní fakt, který se dá studovat. To, že všechny nemoci jsou zevnitř a ne zvenku. To je čistý fakt. Jo, v tomhle se asi, ale jako dejme tomu, že shodnem. Okay. Jo, prostě já třeba tvrdím to, že v životě nemůžu dostat rakovinu. Nikdy v životě. Okay. I když ji půjdu 1000krát naproti. Já si myslím, že můžeš, ale. Já myslím, že ne. Jo. Já vím, že ne. No tak když s nadmírou toxicity v těle, což může být i exogenní hormony, nebo to můžou být drogy, může to být cokoliv. Může to být cokoliv. No, tak to je toxicita. Já to budu naproti a ji nedostanu, ale nikdy. Jako je zároveň pravda, že mind-body prostě connection je extrémně silný a pokud ty si budeš myslet, že to nedostaneš, tak nedostaneš, to souhlasím. Takže je to zároveň jako je to vyvážení prostě té svatý trojice, prostě jo. mind, body, spirit, že jo, prostě. Jo, jo, hele, tam jde o to, že premisy, které tady přinášíš, nejsou na reálném základě, ale ten průsečík, i kdybych měl opačný názor, tak ten průsečík se stejně potkává prostě. Já si myslím, že ne, protože kdyby si ty přinesl argument, tak já ho dokážu vyvrátit. Ale ten fakt, že ty nemáš ale to můžu říct já, kámo, No jo, jenže ten argument takový nemáš k tomu, aby si to vyvrátil, jestli to chápeš. Tak to taky úplně nesouhlasím. Tam jde o to, že v momentě, kdy chceš říct, že věr neexistuje, aha. Já tady teď u toho stolu nemůžu přesvědčit. Věr jako věc, jako molekula zvenčí, která napadne hostitele a způsobí onemocnění, neexistuje. No, a já nemůžu prokázat opak, rozumíš mi? No ty by si mohl třeba argumentovat a zároveň nemůžu říct, že nemáš pravdu, jakoby názorově. No jasně, zase by si mohl říct, no jo, a co ty věry v historii mohl by si vyjmenovat, a abych ti mohl vyjmenovat, proč ty věry v historii byly špatně a podobně. Ale to je zase to. Toto jsou názorový, pojďme dál. Toto už je fakt jako názorový prostě názorový souboj, který si myslím, že těm lidem nic nepřinese, z mýho pohledu. Jo, jako jenom co jsem chtěl říct je prostě, že já jsem to studoval, jsem pak na to založil komunitu, kde mám prostě 8 hodin ráně prostě výsledků,
kde prostě mám 8 hodin prostě videokurzy, kde ráně jedu do detailu vitamíny, proč jakoby izolovaný vitamin neexistuje, proč viry nezpůsobují onemocnění, bakterie a parazity. Izolovaný vitamin neexistuje, to je pravda. Vždycky v té potravině, ve které se jako přírodě nachází, funguje za předpokladu, že je tam s těma dalšíma látkama, které tam jsou, to jako je bez debaty. Proto taky, když vitamíny přijímat, tak s těma, aspoň když už je přijímám umělý, jakože v podobě suplementace, tak s těma látkama, ve kterým prostě jdou v kontextu prostě. To, co jsem se snažil jenom říct o těch vitamínech a pak se můžeme přesunout dál na další téma, je to, že vlastně toxicita a deficit, jak jsem říkal, to jsou dvě jediné příčiny onemocnění. Vitamin se bere za účelem to, aby adresoval ten deficit, aby vlastně opravil ten deficit, ale to moje tvrzení je, že naopak to přidává toxicitu tělu. Že naopak je to kontraproduktivní. Může být, hele, já třeba tvrdím, že respektive takhle. Čím jsem starší, tím víc jsem přesvědčený o tom, že přidávání vitamínu do stravy v dnešní době, nebo respektive v tom měřítku, v jakým je dneska prostě prezentovaný a doporučovaný, je nesmysl. Okay. V konečném výsledku, když budeš jíst normální stravou, budeš vrcholový sportovec, který mají samozřejmě mnohem vyšší spotřebu těch látek veškerých, co se týče vitamínů, minerálů a tak dále. Jo, protože máš dvakrát tolik prostě fyzické aktivity a tak dále, více potíž, se kterým odchází minerály a tak dále. Tak člověk, to, co se dneska přijímá v té stravě formou těch suplementů, je absolutní extrém. A do určitý, nebo ne do určitý míry, je to toxický, v tom se shodujeme. Jo? Ale zase v momentě, kdy to budu brát nějak rozumně, v tom se neshodujeme, je to, že když to budu brát nějak rozumně, tak mi to pomůže a neuškodí. Když mám větší spotřebu toho daného vitamínu. Dejme tomu, když budu mít, přetížený játra, budu chlastat, budu tvrdě trénovat, budu mít extrémně práce, prostě ty játra budou pod tlakem jako kráva. V ten moment, když nebudu prostě přidávat do stravy vitamin B12, B12, ale kompletně Bčkový vitamíny skupiny B, v ten moment budu mít vážný problém. Jakmile tam dám ten nejlevnější B-komplex, tak se ten problém ne, že vyřeší, ale zlepší. OK, tak tady nesouhlasím.